Jak ten nový dům vypadá? Je to trochu dál od města? Mladá rodina se stěhuje do historického domu. Ten je už delší dobu prázdný. Rodina ale brzy zjistí, že nejsou jeho jedinými obyvateli. Už je tady. A ty ji podporuješ. Rýpete se v zahradě, honíte se za nějakými nesmysly. Záhy se ocitají uprostřed děsivého tajemství, které svědčí o přítomnosti zla, připraveného odstranit každého, kdo mu přijde do cesty. Heidi! Nemůžu ven, tati! Nemůžu ven! Vydrž, Heidi! Najdu způsob, jak slézt dolů! Ne. Hrůza v Connecticutu 2. Duch Georgie. Na horror filmu.